Je to velké požehnání, že zde mohu být znovu ve střední Anglii a vždycky jsem rád přijedu do tohoto místa mezi vás a chtěl bych pozdravit každého, kdo jste na tomhle místě, ale zároveň bych chtěl pozdravit každého, kdo sleduje živě přes internet a nebo každého, kdo budete později sledovat na našem YouTube kanálu. A předtím, než půjdeme do samotného Božího slova, tak bych chtěl, aby jsme se modlili, aby jsme otevřeli svá srdce pro to, co Bůh bude dělat. Protože víte, když je kázané Boží slovo, Bůh vždy mluví. Boží slovo je živé. Bůh se dotýká našich životů skrze své slovo. My potřebujeme zde v církvi to, aby Boží slovo bylo kázané v moci a pomazání Ducha Svatého. A proto bych chtěl, aby jsme se společně ještě modlili. Pojďme se postavit, pojďme společně skutečně dát tu čest Božímu slovu, protože víte co, Pán Ježíš je Boží slovo. My víme, že Boží slovo říká, Bible říká, že to slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Pán Ježíš, to slovo se stalo tělem, takže my, když dáváme tu patřičnou úctu Božímu slovu, tak ji dáváme zároveň přímo Pánu Ježíši. Takže pojďme se modlit. Nebeský Otče, my přicházíme k tobě a my ti děkujeme za to, že zde můžeme dnes být. Děkujeme ti za privilegium, že můžeme společně slyšet Boží slovo. My vyvyšujeme jméno Ježíš na tomto místě. My vyvyšujeme jméno Ježíš v našich životech. A my prohlašujeme, že Pane, ty jsi králu král a pánu pán. Před tebou se jednoho dne skloní každé koleno. A každý jazyk jednoho dne vyzná, že ty jsi králu král a pánu pán. A my to vyznáváme nyní, v tomto čase, na tomto místě. My ti děkujeme, Pane, za tvoji krev. My ti děkujeme za tvoji lásku. A modlíme se, mluv k nám právě teď. Děkujeme ti, Otče, že jsi poslal zaslíbeného Ducha Svatého, který k nám mluví skrze Boží slovo, protože Duch Svatý je autor Božího slova. Proto my se modlíme právě teď, Otče, otevři naše duchovní oči a uši, abychom viděli a slyšeli, co máme vidět a slyšet v tomto čase. Modlíme se ve vzácném jménu, ve jménu našeho Pána, Spasitele a Krále, ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. A můžete všichni se mnou zvolat amen? Amen. Haleluja. Takže můžeme se posadit. Já bych chtěl, abyste si otevřeli Boží slovo, abyste si otevřeli svoje Bible, protože víte co, jak víte, že tento kazatel, který zde stojí před vámi, promlouvá Boží slovo, jak víte to, že ten kazatel, který stojí před vámi, káže Boží slovo. Víte to podle toho, že si zkontrolujete skrze své vlastní Bible to, co je kázané. Víte, dnes lidé přichází do sboru a do církví a příliš moc věří těm, kteří stojí za kazatelnami. Ale my potřebujeme především postavit svoji víru na Boží slovo. Na to, co říká Bůh, ne na to, co říkají lidé. Lidé můžou říkat různé věci a v dnešní době, v čase velkého odpadnutí od té pravé biblické víry, my vidíme, že je kázáno naprosto všechno. A já vám řeknu, já se někdy nestačím divit nad tím, co je kázáno. A někdy se nestačím divit nad tím, co kázáno není a mělo by být kázáno. A já se setkávám velmi často s tím, že vidím, že lidé nemají zdravý základ ve svém životě. Setkávám se s tím, že lidé mají guláš v učení Božího slova. Setkávám se s tím, že když lidé mají na něco otázku, místo toho, aby si otevřeli sami za sebe Boží slovo, tak mi píšou zprávy a píšou zprávy různým kazatelům a říkají, co říká Bible o tomto? Co říká Boží slovo o této věci? A proč se ptáte mě? Jděte do Bible, jděte do Božího slova. Potřebujeme jít přímo ke zdroji. Víte, když televizní stanice sdílejí nějakou novou zprávu, tak
je důležité, aby ten zdroj, který jim dává tu informaci, aby to byl skutečně relevantní a správný a zdravý a hlavně pravdivý zdroj. Ale dneska lidé se nezajímají o pravdu. Dneska lidé nehledají ten základ, ten zdravý zdroj a je jim v podstatě jedno, odkud vychází různé informace. Ale víte co, Boží slovo je pevné a dokonalé a stojí. A Boží slovo je nehnutelné. Nic jim nepohne. V tomto světě všechno je nyní otřesené. Vším je zatřásáno. A jistoty lidí, které lidé měli, je jimi totálně zatřeseno. A lidé se dívají kolem sebe a jsou zmateni a říkají si, co se děje a proč se to děje. Hledejte v Bibli, hledejte v Božím slově. A toto je i pro každého, kdo sledujete na YouTube. Chcete vědět, co se děje? Zde v ruce držím Bibli. Kupte si ji. Najděte si na webových stránkách online. V České republice i na Slovensku je mnoho různých křesťanských obchodů a můžete si koupit Bibli. A studujte Boží slovo. A kopejte v Božím slově a hledejte to, co Bůh nám promlouvá. Dneska to slovo, které s vámi budu sdílet, jsem nazval Nová smlouva je lepší než zákon. A nebo chcete-li, je lepší ta nová smlouva než ta stará smlouva. Tím ale nechci říct, že ta stará smlouva neplatí, že ta stará smlouva je irrelevantní. Ne, ne, ne. Boží slovo Bible se skládá ze starého zákona a z nového zákona. Takže my dneska budeme mluvit o tom, že ta nová smlouva, ve které my nyní žijeme, je lepší než zákon. Víte, mnozí lidé nerozumí křesťanství. Křesťanství není jako jiná náboženství. Křesťanství není jako hinduismus nebo buddhismus. My v křesťanství nemůžeme skrze svoje vlastní aktivitu, skrze své vlastní skutky, skrze to, co děláme, přijmout spasení. V křesťanství, v tom biblickém křesťanství, my získáváme spasení, které je milostí Boží, je to darem Božím, je zdarma, skrze víru, přijímáme spasení. Ale my nemůžeme k tomu, co udělal Pán Ježíš na kříži, již nic přidat. A o tom budeme dnes mluvit. Budeme mluvit o tom, že křesťanství není náboženství. Křesťanství je živá víra. Křesťanství je o vztahu s Bohem. Křesťanství je o tom, že my vstupujeme zpět do vztahu s živým Bohem. Pojďte se mnou do Janova evangelia, do první kapitoly a přečteme si verš 17. Jan 17. A zde je řečeno, zákon byl vydán skrze Mojžíše. Milost a pravda však přišla skrze Mesiáše Ježíše. Představte si, když Jan toto napsal ve svém čase, čemu se vystavil? Jakým obrovským útokům se musel apoštol Jan vystavit za to, že napsal, že ano, my víme, že zákon nám byl dán skrze Mojžíše, ale milost a pravda, všimněte si, pravda a milost přišla skrze Mesiáše Ježíše. On zde velmi směle prohlašuje celému světu, pohanům a židům, že Ježíš je Mesiáš, že Ježíš je zachránce. Takže ten Mesiáš, kterého židé očekávali, přišel v Pánu Ježíši Kristu. I dnes židé očekávají Mesiáše a my víme, že ten, kdo přichází a kdo jim bude zjevený na konci velkého soužení, je Pán Ježíš Kristus. Oni ho vyznají jako svého Mesiáše. A zde my vidíme velmi jasně, že v Ježíši nám byla dána milost. Bůh se nad námi smiloval. A byla nám dána pravda.
Lidstvo hledá pravdu. Po staletí lidé v různých filozofiích se snaží najít pravdu. Ale zde my máme jasně napsáno v Božím slově, že Ježíš je pravda. Žádné učení, žádná ideologie, žádná filozofie není pravda. Pravda je v osobě Pána Ježíše Krista. Takže my tady vidíme, že se mluví o zákonu i o milosti. Víte, zákon i milost jsou kombinace Boží neochvějné lásky a věrnosti. Obojí zákon i milost jsou aspekty Boží přirozenosti, ukazují směrem na Boží charakter. A Bůh obojí používá v tom, když jedná s člověkem. Mojžíš zdůrazňoval zákon, zdůrazňoval Boží zákon a spravedlnost. Zatímco Pán Ježíš Kristus přišel, aby zdůraznil Boží milosrdenství, aby zdůraznil Boží lásku, věrnost a především odpuštění. To slovo odpuštění je něco, co pronásleduje lidstvo po celá tisíciletí. Lidé v sobě mají pocit viny. A ten pocit viny jim bere pokoj. Lidé nemohou spát, mají někdy noční můry. Bojí se, přemýšlí o tom, co udělali a neměli udělat. Prožívají vinu nad tím, co dělají, jak se chovají k lidem, jak myslí. Proto odpuštění je extrémně důležité. Odpuštění je základ křesťanské víry. Bez odpuštění neexistuje ta opravdová biblická víra. A přesto dnes mnozí tomu to nerozumí. My přicházíme do Božího království skrze to, že my přijímáme něco, co si nezasloužíme. Ježíš zemřel na kříži, on krvácel na kříži a skrze to my přijímáme jeho milosrdenství, my přijímáme jeho odpuštění. Pouze v Ježíši nám může být odpuštěno a pouze v něm ty můžeš být zbavený a zbavená toho pocitu viny. Máš v sobě právě teď pocit viny? Utíkej k Ježíši. Ježíš ti chce odpustit. V Ježíši je odpuštění. V krvi Ježíše je totální odpuštění. Krev Ježíše je to platidlo, které zaplatilo za to, aby si ty nemusel mít ten pocit viny v sobě. Víte, ve starověku, když otrokáři kupovali otroky, tak jim ti otroci byli předvedeni před ně a byli vystaveni odporným způsobem jako zboží. A ti otrokáři, oni chtěli si koupit to nejlepší. Chtěli za své peníze získat ty nejsilnější, nejschopnější a nejkrásnější otroky. A tak přicházeli na ten trh a teďka tam mezi sebou se dohadovali, kdokoliv zaplatí za nějakého otroka. Ale víte co? Ježíš, apoštol Pavel to říká v Římanech, 6. kapitole, když se díval na nás všechny, tak se nedívá na to, jaké je tvé postavení, nedívá se na to, co jsi udělal nebo neudělal, nedívá se na to, jak vypadáš, jak jsi vysoký nebo malý, jak jsi bohatý nebo chudý, jak jsi vzdělaný nebo nevzdělaný. Ježíš se nedívá vůbec na tvé postavení. Ježíš přišel na ten pomyslný trh z otroky, protože my jsme byli otroci hříchu. To je to, co Pavel říká. A on řekl, já beru všechny. Já beru všechny. Já jsem ochotný zaplatit za všechny. I za ty největší hříšníky. Já zaplatím svojí krví. Protože je miluji. A tím byla zjevena Boží láska. Lidé si často stěžují a říkají, Bůh mě nemiluje. Kdyby byl Bůh, tak se mi nebude dít to nebo tamto. Ježíš tě miluje, Bůh tě miluje. On to ukázal na Ježíši. Tím, že on zaplatil svoji krví na kříži. Takže my tady vidíme, že v tom Janovi 1.17, že zákon byl dán skrze Mojžíše, takže Mojžíš
On byl dárcem zákona, ale Kristus přišel, aby zákon naplnil. V Kristu je naplněný zákon. Boží pomaha a vůle, Boží charakter byly zjeveny v zákoně. Nyní, v tomto čase milosti, který jen tak mimochodem, přátelé, již brzy skončí, až bude církev vytržena do nebe, ještě pořád jsme v čase milosti, takže nyní, v tomto čase, jsou Boží povaha, Boží charakter a Boží vůle zjeveny v Ježíši Kristu. Jsou zjeveny skrze osobu Pána Ježíše Krista. Místo toho, aby zjevení přicházelo prostřednictvím zákona a můžeme si k tomu přidat těch chladných kamenných desek, přichází nyní Boží zjevení prostřednictvím života Pána Ježíše Krista, který byl 100% člověk a zároveň je 100% Bůh. Jinými slovy, když poznáš Pána Ježíše, čím víc ho poznáváš, čím víc si buduješ svůj vztah s ním, tím více se tvé porozumění Boží vůle zvyšuje. Chceš znát Boží vůli pro svůj život? Potřebuješ znát Pána Ježíše. Potřebuješ mu opravdu vydat svůj život. Pojďte se mu do Lukáše 24. Lukáš 24, verš 44. Potom jim řekl, právě o tomto jsem mluvil, dokud jsem ještě byl s vámi. Musí se naplnit všechno. Poslouchejte dobře, co je zde řečeno. Musí se naplnit všechno, co je o mně psáno v Mojžíšově zákoně, v prorocích a žalmech. Jinými slovy, co zde Pán Ježíš říká, on zde říká, že stará smlouva, celá ta stará smlouva ukazuje na něj. Ukazuje na Mesiáše. Proto my potřebujeme nejenom znát nový zákon, ale i ten starý zákon. Víte, v té době, kdy Pán Ježíš byl na zemi, v době té rané apoštolské církve, oni neměli nový zákon. Takže kdykoliv oni mluvili o naplnění písma, kdykoliv oni mluvili o Božím slově a citovali Boží slovo, oni citovali ten starý zákon, tu starou smlouvu. A zde my vidíme, že je řečeno, že se vše musí naplnit o Ježíši. Proto je důležité, abychom znali to, co ta proroctví Bible mluví o Ježíši. A ještě ne vše bylo naplněno o Ježíši. Ještě Ježíš přijde pro svoji církev, pro svoji nevěstu a po velkém soužení, které bude trvat 7 let, přijde do Jeruzaléma na Oliveckou horu a ujme se vlády nad světem. Takže my ještě očekáváme naplnění těchto proroctví. A Bible říká velmi jasně, že vše se musí naplnit. Víte, je úplně jedno, co říkají lidé. Je úplně jedno, co říká svět. Je úplně jedno, co říkají různá bludná učení. Vše bude naplněno Bohem. Vše se stane, co bylo řečeno, co bylo prorokováno, co bylo zjeveno. Matouš 17, 1 až 3. Po šesti dnech Ježíš k sobě vzal Petra, Jakuba a jeho bratra Jana. Všimněte si, po šesti dnech. My také očekáváme na to slavné zjevení Pána Ježíše. My očekáváme na vytržení. A po vytržení, po těch 7 letech velkého soužení, na ten druhý příchod, ale to už budeme my s ním, my přijdeme s ním. A to také se stane, věřím, po 6000 letech. A tady vidíme, po 6 dnech Ježíš vzal k sobě apoštoly. Všimněte si, vyvedli je o samotě. To vypadá jako vytržení. Budeme taky vzadí. Vyvedli je vzhůru, nahoru, na vysokou horu. A proměnil se před nimi.
Není tady úžasný obrázek vytržení? Zavolal si po 6 dnech k sobě učedníky, vyvedl je k sobě o samotě, vzhůru nahoru na vysokou horu a tam se před nimi proměnil. Stejně tak my zažijeme tu proměnu během vytržení, až on si nás k sobě povolá vzhůru. Jeho tvář zazářila jako slunce a jeho šaty zbělily jako světlo. A hle, uviděli Mojžíše a Eliáše, jak s ním rozmlouvají. Proč přišel Eliáš a Mojžíš na tu horu proměnění? Eliáš reprezentuje všechny proroky. Reprezentuje všechna prorocká slova, která kdy byla řečena o Ježíši. A Mojžíš reprezentuje zákon. Takže v Ježíši došlo k naplnění proroků, prorockých slov a došlo k naplnění zákona. Lukáš 10:16. Kdo vám naslouchá, naslouchá mě. Kdo vás odmítá, odmítá mě. Kdo odmítá mě, odmítá toho, který mě poslal. Takže my, když kážeme Boží slovo, když děláme to, do čeho Bůh nás povolal, když prohlašujeme Boží slovo světu, tak lidé by měli naslouchat. Protože on tady říká, kdo vám naslouchá, naslouchá mě. Kdo vás odmítá, odmítá mě. Neberme si osobně, když jsme pronásledováni pro naši víru. Když se nám lidé vysmívají, když námi lidé pohrdají, když nás lidé ohovárají, šíří různé klebety, pomlouvají nás. Neberme si to osobně. Oni na nás útočí pro Ježíše, pro naši víru, pro naše spojení s ním, protože tento svět nenávidí Ježíše. Duchovní mocnosti, které ovládají tento svět, nenávidí Ježíše. A pro ty duchovní nepřátelé, my jsme jednoduchý terč, jednoduchý cíl, proto na nás útočí. A jak oni útočí? No, hlavně skrze jiné lidi, kteří se dobrovolně rozhodnou, že se stanou nástroji nepřítele. Takže neberme si to osobně, když nás lidé odmítají. Odmítají nás, protože my kážeme Boží slovo. A on tedy říká, kdo odmítá mě, říká Ježíš o sobě, odmítá i toho, kdo mě poslal. Kdo ho poslal? Otec Bůh. Takže Židům, Izraeli, je zde velmi jasně řečeno, pokud mě odmítáte jako svého mesiáše, tak odmítáte Boha, kterého uctíváte. To, v tom je ta hloubka v tom verši. Lukáš 16:17. Až do Jana, míněno Jana Křtitele, tu byl zákon a proroci. Od té doby se káže Boží království a každý se do něj násilně tlačí. Spíše však pomine nebe a země, než aby přestala platit jediná čárka zákona. Vše, jak jsem to již řekl předtím, se stane přesně podle toho, jak Bible říká, že se to stane. Možná, že jste uvěřili světským politikům, možná, že jste uvěřili nějakým ředitelům velkých korporací, kteří někde filozofují nad stavem lidstva a nad budoucností, ale víte co, jejich názor nemá vůbec žádnou váhu. Protože ve finále se vše stane přesně podle toho, co řekl Bůh. A zde my vidíme, že je řečeno, až do Jana tu byl zákon a proroci. Takže ta služba Jana Křtitele byla předělem, byla jakousi pomyslnou dělicí čárou mezi starou a novou smlouvou. To je přesně, co nám zde Lukáš 16:16 říká. Ale s příchodem Pána Ježíše se naplnily všechny prorocké naděje. Proroci se dívali do budoucna. Prorokům bylo zjeveno to, co se stane. A oni viděli příchod Mesiáše. A v Ježíši došlo k naplnění těch prorockých vizí a zjevení, které oni dostali. Ježíš zdůraznil, že jeho království naplňuje zákon. Jinými slovy, naplňuje tu starou smlouvu a neruší ji.
Tentýž Bůh, který působil skrze Mojžíše, působí i skrze Ježíše. A my víme, že proroci mluvili o synovi, mluvili o Pánu Ježíši. Pojďte se mnou do Židům. Židům 1. kapitola. A budeme číst od verše 1 do verše 3. Židům 1:1. Mnohokrát a mnoha způsoby mluvil kdysi Bůh k otcům skrze proroky. Ale v těchto posledních dnech mluvil k nám skrze svého syna. Takže ty poslední časy již začaly v ten okamžik, když bylo toto napsáno. My žijeme už na vyvrcholení těch posledních časů. Nebo v tom vyvrcholení těch posledních časů, chcete-li. Takže mluvil v těch posledních dnech skrze svého syna, jehož ustanovil dědicem všeho a skrze něhož stvořil celý svět. On je jasem jeho slávy a vyjádřením jeho podstaty. Svým mocným slovem nese vše. Boží slovo nese vše. Bez Božího slova neexistuje vůbec nic. Víte, vědci, kteří studují člověka, kteří studují DNA člověka, oni ví, že DNA člověka je dokonale naplánované a naprogramované. A ten, kdo naplánoval a naprogramoval DNA, musí být velmi inteligentní. Takže oni ví, že musí někde ve vesmíru být inteligentní bytost, která stvořila člověka. Víte, dokonce někteří vědci tvrdí, že v DNA člověka je zakomponované jméno Boží. Takže Bůh, který nás stvořil, se zároveň i podepsal pod své dílo. Nyní vidíme tendence, kdy Satan se snaží to zvrátit, Satan se snaží změnit DNA člověka, aby lidé neměli tu možnost dosáhnout toho vykoupení, které se stalo v Ježíši. Ale my potřebujeme vidět, že to, co se stalo na kříži, tak zničilo veškeré skutky nepřítele. A v Ježíši my můžeme zažít opravdové vítězství. V Ježíši my zažíváme to, že my můžeme vstoupit do Božího království. Takže verš 3, Židům 1:3. On je jasem jeho slávy, vyjádřením jeho podstaty, svým mocným slovem nese vše, co je. On se postaral o očištění hříchů a poté usedl po pravici velebnosti na výsostech. Já chci, abyste si tam drželi prsty v této pasáži, protože budu teďka říkat určité věci, které vychází z této pasáže. Ale vidíte, že tady je řečeno, že Ježíš se postaral o očištění hříchů. Víte, Židé, oni museli znovu a znovu obětovat zvířata v chrámu, aby získali odpuštění. Ale to odpuštění nebylo trvalé odpuštění. Ale když přišel Ježíš, on se o to postaral. On to vyřešil na věky věku. Židé přijali starou smlouvu, ale většina z nich odmítla Ježíše jako dlouho očekávaného mesiáše. Tady je řečeno, že Bůh použil mnoho způsobů, aby lidem ve staré smlouvě předal svá poselství. Mluvil ve vidění k Izajášovi, můžete číst Izajáše 6. Mluvil k Jákobovi ve snu, Genesis 28, 10, 22. A dokonce mluvil osobně k Abrahamovi a Mojžíšovi, Genesis 18, Exodus 31, 18. Takže Židům, kteří znali tyto příběhy, nebylo těžké uvěřit, že Bůh zjevuje svoji vůli, ale bylo pro ně překvapující a nepochopitelné, že se Bůh zjevil tím, že promluvil skrze svého syna Ježíše Krista. Ježíš je naplněním a vyvrcholením Božího zjevení v průběhu tisíciletí. Když poznáme Ježíše, když poznáš Ježíše, máš vše, co potřebuješ, aby jsi byl zachráněný, aby jsi prožil to odpuštění, aby jsi prožil odpuštění od toho hříchu,
do kterého jsme se všichni narodili a který jsme dědičně získali od Adama. Ale v Ježíši máme víc než to. Můžeme přijmout dokonalý vztah s Bohem a o tom je křesťanství. Máš vztah s Bohem? Komunikuješ s Ježíšem? Mluvíš k němu? Slyšíš od něj? Křesťanství není nějaké docházkové náboženství, kde si odškrtáváte svoji přítomnost. Já si pamatuju ještě, když jsem byl mladý a pracoval jsem někde v továrně na různých brigádách, že jsme si tam vždycky ráno, když jsme přišli, na píchač se museli odpíchnout. A pak, když jsme odcházeli, tak zase jsme museli odpíchnout, aby to bylo jasně ukázáno, kdy jsme přišli, kdy jsme odešli. A pak jsme vlastně získali plat za ten čas, který jsme strávili v práci. Křesťanství není nic takového. A přesto mnozí to dokážou, toto vyučujou, odsuzují druhé, když nemají docházku někde pravidelnou a měří nějaké určité zdraví duchovní podle docházky. Ty musíš být zdravý, bratře, protože 20 let seš tady přilepený na židli. Ty jsi musel vyrůst za těch 20 let. Ne, křesťanství o chození s Bohem, křesťanství o vztahu s Ježíšem. Máš vztah s Ježíšem nebo pouze náboženství? Ježíš byl Božím zástupcem při stvoření světa. Koloským 1.16, nebo skrze něj Bůh stvořil všechno. Jestliže Ježíš tedy mohl stvořit to, co my vidíme dnes, tento svět, pak se žádná část našeho života nevymyká jeho známosti. On ví vše o tvém životě. Každý detail, každou myšlenku, každé nevyřčené slovo, on to vše vidí. Dokonce Ježíš byl již v uši v tvé budoucnosti. Věci, které ty si budeš myslet za minutu, věci, které řekneš za 10 minut, Ježíš již tam byl. Pro něj není nic skryté. On vidí naprosto všechno. On slyší naprosto všechno. To by nám mělo dát obrovskou boží bázeň do našich životů. Co si pouštíme do své mysli, co mluvíme, co promlouváme, jak mluvíme o druhých lidech, jak myslíme o druhých lidech. Takže nevylučujte ze svých životů tu úžasnou moudrost, kterou nám Ježíš zjevuje. On chce mluvit k vám skrze své slovo. On chce promlouvat do složitosti vašich životů. On chce dát pokoj do každodenního stresu. Ježíš miluje každého člověka. Ježíš zemřel na kříži za každého. Víte, žádný odborník, profesor, psycholog, psychiatr, žádný lékař, právník, ekonom, žádný finanční poradce neví o vašem konečném bezpečí víc než Ježíš. A přesto lidé utíkají druhým a doufají v člověka. My víme, co Boží slovo říká o tom, když jiný člověk doufá v jiného člověka. V tom není požehnání. To samozřejmě neznamená, že my nevyhledáváme pomoc různých odborníků. Ale víte, co ve finále? Ježíš je ten, kdo ví všechno. Ježíš je ten, kdo nám chce pomoci. Ježíš je ten, kdo chce si s námi budovat vztah. Určitě znáte všichni tu pasáž, kdy je zmíněno, že určití lidé budou přicházet k Ježíši a budou říkat, pane, pane, co pak jsme ve tvém jménu nevymítali? Co pak jsme ve tvém jménu nečinili zázraky? Co pak jsme ve tvém jménu nedělali spoustu úžasných věcí? A můžeme k tomu přidat, co chceme. Pane, pane, co pak jsme ve tvém jménu nechodili do sporu? Pane, co pak jsme ve tvém jménu nesvědčili o tobě? Co pak jsme ve tvém jménu nedělali to nebo ono? A Ježíš tam říká, já vás neznám, jděte ode mě, pachatele nepravosti. Já vás neznám. Ježíš nás chce znát. Ježíš s námi chce mít vztah.
Ježíš chce, aby jsme s ním komunikovali, aby jsme s ním mluvili, abychom s ním promluvali o všem, čím procházíme. Já když jsem v autě, tak já říkám Pane a mluvím k Ježíši a říkám mu naprosto vše. A já vím, že Ježíš mě zná. Otázka je, jestli ty to víš, že Ježíš tě zná. Znáš Ježíše? Nebo máš pouhé náboženství? Takže my potřebujeme utíkat k Ježíši. Potřebuješ radu? Obrať se na Ježíše. Mluv s ním v modlitbě. Naslouchej mu v jeho slovu. On nám dá projít čímkoliv. Čímkoliv procházíme. Jakýmkoliv stresem v našem životě. My potřebujeme mít tuto perspektivu. O tom zde mluvím. My potřebujeme rozumět tomu, že Ježíš nás vidí, že Ježíš chce komunikovat s námi. Takže pouze z té perspektivy Ježíšova úhlu pohledu v našem životě my můžeme poté posuzovat naprosto vše. A víte, co Bůh nám chce dát? Veškerou moudrost, která je nám k dispozici v Ježíši. Ne, že je Ježíš přesným obrazem Boha, ale on sám je Bohem, právě tím Bohem, který promlouval v dobách staré smlouvy. Řekli jsme si v Koloským 1.16, že on byl při stvoření světa, že svět byl stvořený pro něj a skrze něj. Jan 1.3. My tam vidíme, že on s Otcem spolupracoval při stvoření světa. Takže Ježíš je plným zjevením Boha. Nemůžeme mít jasnější pohled na Boha, než při pohledu na Krista. Ježíš Kristus je úplným vyjádřením Boha v lidském těle. A víte, když jsme si tady četli tu pasáž z knihy Židům, tak já bych zde si dovolil říct to, že kniha Židům do určité míry spojuje tu boží zachraňující moc s jeho stvořitelskou mocí. V Ježíši my jsme zachráněni, ale Ježíš je také stvořitel. On má stvořitelskou moc. Jinými slovy, my zde mluvíme o moci, která uvedla život ve smíru a na této zemi. Mluvíme o moci, která udržuje vše v chodu. Je to moc, která zároveň očišťuje naše hříchy. Víte, mnozí lidé se obrovským způsobem mýlí, když si někdy myslí, že Bůh jim nemůže odpustit. Já když někdy svědčím o evangeliu Pánu Ježíši, tak lidé říkají, já se cítím nehoden. Bůh mi nemůže odpustit za to, co jsem udělal. Bůh ti může odpustit cokoliv, pokud k němu přijdeš a vyznáš mu svůj hřích. On stejně ví, co děláme, ale on potřebuje, abychom my k němu přišli a vyznali svůj hřích. Takže to, co nám zde pisatel Židům říká, on říká to, že žádný hřích není pro Ježíše, vládce vesmíru, příliš velký na to, aby si s ním poradil. Si pamatuju, před mnoha lety jsem mluvil s jedním jihoafrickým plukovníkem, který byl plukovník u speciálních jednotek v Jižní Africe. A svědčil jsem mu o odpuštění, o Ježíši. A víte, co on mi řekl? On mi řekl, Bůh mi nikdy nemůže odpustit za to, co jsem udělal. Já jsem zabil spoustu lidí. A on říkal, já mám tváře a obličeje těch lidí neustále před sebou. My tady vidíme v Židům, že pro Boha to není problém. Jakkoliv velký hřích. Ale my potřebujeme přijít k Ježíši. Potřebujeme s tím jednat. Bůh již s lidským hříchem jednal. Budeme s ním jednat i my. Takže Bůh v Ježíši nám může odpustit. Chce nám odpustit. A odpustí nám, když k němu přicházíme skrze jeho syna, skrze Pána Ježíše Krista. Pak tady čteme dál v tom listu Židům, že Ježíš se posadil po boží pravici
A to znamená to, že to dílo, ke kterému on přišel, nebylo vykonáno, bylo dokonáno. Ta Kristova oběť byla konečná. Nedá se k tomu nic přidat. A přesto lidé se snaží skrze náboženství, náboženské myšlení neustále k tomu něco přidávat. Ježíš a! Ne! K tomu se nedá nic přidat. K Ježíšovo oběti ty nemůžeš nic přidat. Proč lidé přidávají? No protože oni chtějí získat slávu. Oni chtějí být oslavováni. Tělo chce být oslaveno. Oni chtějí, aby se všichni na ně dívali. Aby říkali, podívejte se na tohoto bratra kazatele, jak vznešeně a respektovaně vypadá. On má krásný oblek a má krásnou kravatu. On vystudoval tu nejlepší biblickou školu. On má teologické vzdělání. On má velkou kazatelnu. Podívejte se, my jsme mu postavili velkou modlitebnu. A přitom třeba káže totální bludy ten bratr kazatel. Ježíš a přidává k tomu něco. Žádné a neexistuje v biblickém křesťanství. Na kříži bylo dokonáno. Víte, ten člověk, který visel vedle Ježíše na kříži, dokonce ani nebyl pokřtěný, dokonce ani neprošel žádnou biblickou školou. Ježíš mu dal odpuštění na kříži. A neměl žádnou školu. Neměl žádný teologický vzdělání. Nebyl v žádné biblické skupince. A víte co? Dokonce nebyl ani papírovým členem žádné církve. Nedával desátky. A přesto Ježíš říká, ještě dnes budeš se mnou v ráji. Wow. Ten člověk si to vůbec nezasloužil. Ten člověk proto neudělal vůbec nic. Ten člověk věděl, že zhřešil a věděl, že trpí za něco, co udělal. Ale protože na kříži vyznal svůj hřích, protože na kříži přišel k Ježíši, Ježíš ho vzal společně s ním do ráje. Ježíš ho vykoupil, Ježíš mu odpustil, Ježíš ho zachránil. A my se setkáme s tím člověkem v nebi. Až přijdete do nebe, tak nezapomeňte si najít toho člověka, co visel na kříži s Pánem Ježíšem. Ten člověk žil celý život jako hříšník. A dokonce umírá na kříži jako hříšník. Ale v ten okamžik, kdy se obrací k Ježíši, přichází totální změna, totální zlom v jeho životě. My potřebujeme vykopnout toho náboženského ducha, toho lživého ducha, který vám říká, musíte si zasloužit své spasení, musíte pro to něco udělat. Samozřejmě, že když jsme zachráněni a spasení skrze tu Boží milost, my toužíme sloužit Ježíši, my toužíme být aktivní křesťané. Proč si myslíte, že tady dnes jsem? Ale víte co? My víme, že žádná naše vlastní spravedlnost neexistuje. Protože my jsme všichni zřešili. My jsme všichni byli daleko od Boží slávy. My jsme všichni mysleli jenom na to, aby jsme dělali zlé věci. Žádná naše spravedlnost neexistuje. Ale v Kristu my jsme ospravedlněni. V Kristu ty jsi spravedlivý. Ty jsi spravedlivá. Ale v Kristu. A žádné a už tam neexistuje. Pouze v jeho oběti. Takže jeho oběť byla konečná. Takže jaký je tedy účel té staré smlouvy? Jaký je účel zákona? Ten zákon byl lidstvu dán, aby lidstvu ukázal, že jsme hříšní. Aby soudil náš lidský hřích. Bůh nám skrze zákon ukázal, že nikdo z nás vlastně nemůžeme zákon dodržet. Vždycky někde v nějakém bodě padneme a zřešíme. Zákon je jako zrcadlo. Když se do něj podíváš, tak víš přesně, jak na tom jsi. A víš, že jsi zřešil. Takže zákon ukázal na lidský hřích. Skrze zákon
A dodržování zákona nemůže být nikdo spasen. A přesto náboženský duch se snaží zaolačit to takým způsobem, že lidem říká, ale můžeš. Ne, nemůžeš. Nemůžeš být spasen skrze zákon. Římanům 8, 1 až 4. Pojďme do Římanům. A proto již není žádné odsouzení pro ty, kdo jsou v Kristu Ježíši. Je tady někdo, kdo je v Kristu Ježíši? Můžete na mě zamávat? Je tady někdo, kdo je v Kristu Ježíši? Bible říká, že pokud jsi v Kristu Ježíši, už pro tebe není žádné odsouzení. Zákon ducha života v Kristu Ježíši tě totiž osvobodil od zákona hříchu a smrti. Protože pod zákonem si každý zaslouží smrt. Ale my jsme osvobozeni od zákona hříchu a smrti. Verš 3. Co bylo pro zákon kvůli slabosti těla nemožné, všimněte si, slabost těla, to Bůh vykonal. Poslal svého vlastního syna, aby se vypořádal s hříchem v těle. Všimněte si, přišel, aby jednal s hříchem v těle. Aby jednal s tělem. Ježíš použil lidské tělo, aby na něm odsoudil hřích. A my víme, v dnešní době, a možná, že to vždycky tak bylo, jak lidé se snaží za každou cenu to tělo zachránit. A jsou schopni udělat naprosto všechno. Aby to tělo se mělo dobře. A všimli jste si někdy, že my v podstatě jenom žijeme pro to, aby jsme se starali o tělo někdy. A tady je řečeno, že Ježíš přišel, aby se vypořádal s hříchem v těle. Jaké má hříšný člověk. Na tomto těle odsoudil hřích. Aby spravedlivý požadavek zákona, všimněte si, požadavek zákona, zákon si něco žádal, aby ten požadavek zákona byl naplněn na nás, kdo nežijeme podle těla, ale podle ducha. Křesťané nežijou podle těla, ale podle ducha. Víte, toto tělo ještě pořád není vykoupené. Toto tělo je hříšné. Toto tělo čeká na oslavení během vytržení. My tomu říkáme vykoupení našeho těla, protože tělo ještě není vykoupené, ale bude již brzy. Proto máme žít podle ducha. Potřebujeme chodit v duchu, přátelé, bratři a sestry. Kolik duševního myšlení ovládlo mnohé církve. A máme dnes psychologii, která je kázaná zkazatelem. A lidské názory a lidské ideologie, které nikoho nespasí, které nikomu k ničemu nepomůžou, akorát ještě přináší více a více rozdělení mezi lidi. My máme být v duchu. Máme chodit v duchu. Máme všechno posuzovat v duchu. Máme se modlit v duchu neustále. Nemáme přestávat v našich modlitbách. Procházíš něčím těžkým? Modli se v duchu. Procházíš úžasnýma věcma? Chval v duchu. Buď v duchu. Takže co se zde říká v Římanům? Bez Ježíše bychom neměli vůbec žádnou naději. Kvůli hříchu jsme byli všichni odsouzeni k smrti. Ale díky Bohu, on nás v Kristu prohlásil. Poslouchejte dobře, v Kristu nás prohlásil za nevinné a nabídl nám svobodu od hříchu a moc plnit jeho vůli. Zároveň my jsme získali Ducha Svatého, zaslíbení Otce. Určitě znáte všichni příběh ze Skutků o tom, jak církev vznikla na den letnic. Duch Svatý se stoupil na církev a lidstvo získalo tu životodárnou moc Božího ducha. Duch Svatý byl přítomen při stvoření světa, stejně jako Ježíš a Otec. Duch Svatý tam byl. Duch Svatý, Duch Boží se vznášel nad vodami. Genesis 1:2. A Duch Svatý má moc, která stojí za znovuzrozením každého křesťana. Já si pamatuju, když jsem byl před mnoha lety v Albánii, tak tam při jednom shromáždění kázal jeden
makedonský kazatel z Makedonie. A on tam řekl, že když se jednou modlil za nějaké lidi, které vedl ke Kristu, tak v ten okamžik Duch Boží mu ukázal, co se děje při znovuzrození každého člověka. A on říkal, že v ten okamžik, kdy my vyznáváme Ježíše jako svého Mesiáše a jsme znovu zrození z Ducha, Duch Boží komunikuje s naším duchem. Ne s naším myslí, ale s naším duchem. A v ten okamžik Duch Boží ukazuje našemu duchu celý náš život. Všem, čím budeme procházet. Slyšeli jsme někdy termín déjà vu? Když prožíváte něco, jedete někam, jste někde a najednou si říkáte, tyjo, tohle jsem už dávno viděl. Tohle jsem již dávno zažil. Duch Boží v ten okamžik způsobuje to, že máš duch. To má zjevené. A Bůh už o tom dávno věděl. Pro Boha není nic skryté. Takže Duch Boží je mocný. Nikdy nepodceňujme moc Ducha Božího v našich životech. On nám dává sílu, kterou potřebujeme k tomu, abychom v tomto světě mohli žít. Takže my jsme mluvili o tom, že Ježíš se obětoval za náš hřích. V dobách staré smlouvy se v chrámu neustále přinášely zvířecí oběti. Oběti ukazovaly Izraelcům závažnost hříchu. Než mohly být hříchy odpuštěny, musela být prolita krev. Předtím Ježíšova 17.11. Krev zvířat však hříchy skutečně odstranit nemohla. Židům 10.4. Ty oběti, které byly dělány, mohly pouze poukázat na Ježíšovu oběť, která se měla stát jednoho dne v budoucnu. Protože ta oběť Pána Ježíše byla ta konečná oběť, která zaplatila za všechny hříchy. Jan 6.63. Duch je ten, kdo dává život. Tělo nedokáže nic. Jiný překlad říká, tělo neprospívá nic. Slova, které k vám mluvím, jsou duch a jsou život. Chcete život? Duch Boží dává život. Víte, co je zajímavé? Že během velkého soužení, až přijde obrovský teror na tento svět, tak lidé budou umírat po miliardách. A Boží slovo říká, že kdyby Bůh neukrátil ten čas, nepřežil by žádný člověk, ale jiné překlady říkají, nepřežilo by žádné tělo. Dokonce jeden bratr mi řekl, že v jednom českém novém překladu je řečeno, nepřežilo by žádné maso. Ale mně se líbí víc ten termín tělo. Víte, my potřebujeme chodit v duchu. Církev potřebuje zažít opravdové probuzení Ducha Božího. Ne nějaká ta falešná probuzení, která přichází z různých stran. Duch svatý dává duchovní život. Bez působení Ducha Svatého nemůžeme ani vidět, co potřebujeme pro naše životy každý den. A bez toho zjevení Ducha Svatého lidé ani neví, že potřebují nový život. Že potřebují být znovu zrození. Proto my se modlíme za lidi. Se modlíte za své přátelé, kteří neznají Ježíše. Já se modlím a říkám, Duchu Svatý, jednej v jeho životě. Jednej v jeho životě. A stojím proti tomu, co nepřítel dělá v životě toho člověka. Boží slovo také říká, že nevěřící lidé, ti, kteří nevyznali Ježíše, tak mají roušku na svých duchovních očích, kterou jim tam dal Bůh tohoto světa, Satan. Tak my se potřebujeme modlit, aby Duch Boží jednal v jejich životech takým způsobem, aby ta rouška odpadla, aby oni byli schopni vidět světlo evangelia. Že veškerá duchovní obnova v našich životech začíná a končí u Boha. Bůh je ten, koho my potřebujeme. K Bohu my musíme přicházet. On nám zjevuje veškerou pravdu. On chce v nás žít skrze Ducha Svatého. A on chce, abychom se také naučili reagovat na to, co dělá v našich životech.
Pojďte se mnou do Galackým 3. kapitoly. Galackým 3.15. Všimněte si, že v české Biblii má tato kapitola název Zákon a zaslíbení. Řeknu to po lidsku, bratři. Lidskou smlouvu po schválení také nikdo neruší a nikdy nic nepřidává. Totež platí pro zaslíbení daná Abrahamovi a jeho semeni. Písmo tu neříká v množném čísle a semenům, ale v jednotném a tvému semeni, čímž je míněn Kristus. Chci tím říct toto. Zákon zavedený po 430 letech nemůže zrušit smlouvu předtím schválenou Bohem a odvolat tak zaslíbení. Vyplývá dědictví ze zákona, nevyplývá už ze zaslíbení. Abrahama však Bůh obdaroval skrze zaslíbení. Teďka ten verš 19 je velmi důležitý. K čemu tedy zákon? Byl přidán kvůli proviněním až do příchodu toho zaslíbeného semena. Tím je sám Pán Ježíš Kristus, tím zaslíbeným semenem. Byl vyhlášen pomocí andělů skrze prostředníka. I prostředníkem byl samozřejmě Mojžíš. Prostředník ovšem není pro jednoho a Bůh je jeden. Je tedy zákon proti Božím zaslíbením? V žádném případě. Kdyby to byl zákon, který by dokázal přinést život, potom by spravedlnost opravdu vyplývala ze zákona. Takže on tedy říká, spravedlnost nepřichází skrze zákon, skrze dodržování zákona. Písmo ale zahrnulo všechny lidi pod hřích. Všichni lidé jsou pod hříchem, pod mocí hříchu, pod prokletím hříchu. Avšak všem věřícím nabídlo zaslíbení založené na víře v Ježíše Krista. Chceš, aby tě bylo odpuštěno? Potřebuješ věřit v Ježíše Krista. Skutky ti zde nepomůžou. Dělání věcí ti zde nepomůže. Než přišla víra, verš 23, byli jsme střeženi pod dozorem zákona až do doby, kdy měla být víra zjevena. Zákon nás jako pěstoun vychovával ke Kristu, abychom mohli být ospravedlnění vírou. Po příchodu víry, ale už nejsme pod pěstounem. Verš 26, všichni jste se vírou v Ježíše Krista, opakujte po mně, řekněte vírou v Ježíše Krista, řekněte vírou v Ježíše Krista, jsme se stali Božími dětmi. Ne někde nějakou papírovou účastí někde na nějakém shromáždění, ne členstvím v nějaké denominaci, ale vírou v Ježíše Krista. Všichni, kdo jste pokřtěni do Krista, my nejsme pokřtěni do církve. My nejsme pokřtěni do náboženské instituce. My jsme pokřtěni do Krista. To, že si to dnes nějací lidé ukradli a přivlastnili a říkají, musíš být pokřtěný do naší církve, můžeš být pokřtěný, až když se staneš členem naší církve, až když se prokážeš dostatečně. Bible říká, pokud jsi uvěřil Ježíše, tak můžeš být okamžitě pokřtěn do Ježíše. Vidíte, jak ten duch náboženství prochází vším, jak deformuje to zdravé, čisté, biblické učení a jak podkopává ten zdravý, biblický základ. Verš 28. Nejde už o to, kdo je Žid nebo Řek, otrok nebo svobodný muž nebo žena. Všichni jste jedno v Kristu Ježíši a když jste Kristovi, jste syně Abrahamovo a dědicové podle zaslíbení. My jsme dědicové všech těch božích zaslíbení. Pokud Ježíš v Janovi říká, že si pro nás přijde a vezme nás do domu svého otce, tak to je zaslíbení, které pro nás platí a my si ho můžeme stáhnout pro sebe a my víme, že se to stane, protože jsme uvěřili tomu zaslíbení. A já tady teďka jsem si připravil několik veršů, ale čas mi to nedovoluje. Chtěl jsem ještě trošku promluvit o tom, jak k Mojžíšovi promluvili andělé, jak já vám ty verše jenom dám. A můžete se doma podívat. Skutky 7, 29, 30. Skutky 7, 35. Skutky 7, 38.
Skutky 7, 51, 53. Možná, že si teď říkáte, ten nás tady bombarduje tolika verši. Přece tady v církvi my nekážeme tolik veršů z Bible, z Božího slova. My jsme zvyklí na to naše 20-minutové motivační prohlášení, ve kterém častokrát ani ten biblický verš není zmíněný. A tady jsme v církvi živého Boha. Amen, pastore. Ale není problém, že tady kážeme třeba i 150 veršů za jedno shromáždění. Čím víc, tím líp. Amen. Haleluja. Takže ten text, který jsme si tady četli z Galatským 3. kapitoly, co on tady říká? On tady říká, stejně jako my prohlašujeme Ježíšovu smrt, za Boží opatření pro naši spásu uvěřil Abraham Bohu a jeho zaslíbení. Dokonce i když se to plně projevilo až několik tisíc let později. Bůh slíbil, Bůh dal zaslíbení a Abraham odpověděl ve víře. Bůh slíbil něco církvi a my máme odpovědět ve víře. A přesto máme tolik nevěry uprostřed křesťanství, uprostřed církve. A lidé nevěří v psané Boží slovo, lidé pochybují o Božích zaslíbeních, lidé se vysmívají Božím zaslíbením. Proč? No protože je neberou ve víře. Protože mnozí z nich ani nejsou znovu zrození. Pouze jsou náboženští, snaží se zasloužit si své spasení svojí aktivitou, svým členstvím někde denominaci. Ale my jsme ve víře. A my víme, že Ježíš byl obětovaný a my v něm, v jeho oběti jsme zachráněni. A to je jádro a základ křesťanské víry. To je něco, čemu mnozí dnes nerozumí. To je něco, na čem mnozí dnes nestojí. Oni nestojí na tom zdravém základě té křesťanské víry. Bůh nám zaslibuje, že nás zachrání, když budeme věřit v Ježíše Krista. Když ho budeme brát doslovně za jeho slovo, stejně jako to udělal Abraham. A ne, když budeme pochybovat o Božích zaslíbeních. Pochybnost tě, příteli, přivede do věčného zatracení. Potřebuješ věřit v to, že Boží slovo je přesně takové, jaké Bůh říká, že je. Takže dnes, když víme podrobněji, jak Bůh svůj plán milosti uskutečnil. Jak ho uskutečnil? V Ježíši Kristu. Takže my už nemáme výmluvy pro naši nevěru. Každý z vás, kdo slyšíte toto kázání, tak už nemáte možnost pro své výmluvy. Naopak, já vás chci vyzvat, abyste věřili. Takže zákon má dvě funkce. Na jedné straně zjevuje Boží povahu, zjevuje Boží charakter, zjevuje Boží vůli a ukazuje lidem, jak mají žít, ukazuje člověku, že je hříšný. Na druhé straně poukazuje na hřích lidstva a ukazuje jim, že skrze zákon není možné se Bohu zalíbit. Víte, Židé, oni se snaží dodržet zákon, ale my se nemůžeme Bohu líbit skrze dodržování zákona. Bohu se můžeme pouze líbit skrze víru. Boží zaslíbení Abrahamovi se týkalo Abrahamovy víry. Zákon se zaměřuje na skutky. Smlouva s Abrahamem ukazuje, že víra je jediný způsob, jak být spasen. Zákon ukazuje, jak na tom člověk opravdu je, že člověk je hříšný. Víra zákon neruší. Čím více však Boha poznáváme, tím více vidíme, jak jsme hříšní. Proto jsme vedeni k tomu, abychom se při své spáse spoléhali pouze na víru v Ježíše Krista. Jak jsem tady řekl předtím, žádné Ježíš a neexistuje.
Pouze víra v Ježíše Krista. To je ten jediný správný základ. Než nás naše víra v Krista vysvobodila, byli jsme uvězněni, všichni jsme byli uvězněni v hříchu. Byli jsme ve vězení v hříchu. Bůh věděl, že jsme vězni v hříchu, ale poskytl nám únikovou cestu. Víra v Pána Ježíše Krista je ta jediná úniková cesta a bude i tou jedinou únikovou cestou během vytržení církve do nebe. My potřebujeme mít víru v Ježíše Krista, potřebujeme mít víru v jeho boží zaslíbení. Bez Ježíše Krista je každý v zajetí hříchu. A jen ti, kdo věří v Ježíše, mohou být plně osvobozeni od toho zajetí hříchu. A proto já bych vás chtěl vyzvat dnes. Dívejte se na Ježíše. Hledejte Ježíše. Volejte k Ježíši. Obraz zákona jako strážce je podobný tomu, jako když vychovatel vykonává dozor nad malým dítětem. V Kristu už ale takový dohled nebo dozor nepotřebujeme. Zákon nás učí potřebě spasení. Boží milost nám ale spásu dává. Vidíte ten rozdíl? Pouze skrze tu boží nezaslouženou milost my získáváme spasení. Takže stará smlouva je postavena před lidstvo i dnes. Bůh v ní zjevuje svou přirozenost, svou vůli pro lidstvo, své morální zákony. Bůh lidstvu ukazuje, že je hříšné, ale zároveň nám skrze zákon dává určitým způsobem povzbuzení k tomu, abychom vyšli směrem k Ježíši. To nejdůležitější, co si ale potřebujeme z tohoto všeho vzít, je to, že dodržováním zákona nemůžeme nikdy být spaseni. Musíme věřit v Ježíše Krista. Ježíš to vše udělal na kříži. Původní zaslíbení dané Abrahamovi bylo určeno celému světu. Nejen Abrahamovým fyzickým potomkům, můžete to číst Genesis 12:3. Všichni věřící se tohoto zaslíbení účastní a jsou požehnaní jako Abrahamovi děti. Galackým 4. Pojďte se mnou do Galackým 4. Verš 1. Snažím se říci, že dokud je dědic nedospělý, ničím se neliší od otroka. Je sice pánem všeho, ale až do času určeného otcem zůstává pod poručníky a správci. Dokud jsme byli nedospělí, byli jsme i my takto zotročení, poslouchejte dobře, co zde říká, zotročení principy tohoto světa. Zotročení tím, jak hříšní lidé v tomto světě myslí. Pokud myslíš stejně jako hříšní lidé kolem tebe, tak Bůh tě vidí jako někoho, kdo je zotročený. Zotročení principy tohoto světa. Verš 4. Když se však čas naplnil, Bůh poslal svého syna, narozeného z ženy, narozeného pod zákonem, aby vykoupil ty, kdo byli pod zákonem, abychom přijali právo synovství. A protože jste synové, Bůh poslal do našich srdcí ducha svého syna, volajícího Abba, Otče, a tak už díky Bohu nejsi otrok, ale syn, a když syn, pak také dědic. My nejsme pouze boží děti, my jsme zároveň dědicové boží zaslíbení. Pavel zde používá ilustraci otroctví, aby ukázal, že před příchodem Krista a před jeho smrtí za naše hříchy byli lidé v otroctví zákona. Oni si mysleli, že díky zákonu mohou být spaseni a díky takovému myšlení se stali otroky, kteří se snažili dodržovat zákon. Stali se otroky zákona. Ale my, kteří jsme kdysi byli otroky, jsme nyní
vlastními božími dětmi, které s ním mají důvěrný vztah. Díky Pánu Ježíši Kristu my nemáme důvod se bát Boha. My se nemusíme bát Boha. Víte, hříšní lidé, oni se bojí smrti, protože oni neví, co je po smrti. Oni neví, co se jim stane. Oni nemají pokoj ve svých životech. Oni nemají tu jistotu spasení, jistotu záchrany. Ale my se nemusíme bát smrti. My se nemusíme bát Boha. Protože jsme jeho děti. On nás miluje. My můžeme směle vstoupit do Boží přítomnosti s vědomím, že nás přijme jako členy své rodiny. My jsme členy Boží rodiny, té nejlepší rodiny. To je ta nejlepší rodina, ve které se můžeš ocitnout. A zde nám Boží slovo říká, že když nadešel ten správný čas, všimněte si, Bůh rád používá různé časy na různé věci. Tomuhle mnozí nerozumí. Oni si myslí, že se něco pořád děje stejně, ale ne. My vidíme, že naopak Bůh pracuje v různých obdobích různými způsoby. A tady my vidíme, že když nadešel ten správný čas, Bůh poslal Ježíše na zem, aby Ježíš zemřel za hříchy lidstva. Aby zemřel za naše hříchy. Víte, Židé si po staletí lámali hlavu nad tím, kdy přijde jejich Mesiáš, ale Bůh to načasoval dokonale. A já si zde pospudit. Možná si říkáte, my jsme slyšeli tolik vyučování o příchodu Pána. Pán ještě nepřišel. Moje pozbuzení pro vás dnes je, důvěřujte Božímu načasování, ne svému načasování. Důvěřujte Božímu načasování. Bůh je dokonalý Bůh a Bůh vše dělá dokonale. Jeho načasování je dokonalé. Proto my nesmíme nikdy pochybovat o Božím načasování. Nesmíme se nikdy vzdávat naděje. Nesmíme nikdy odložit ta Boží zaslíbení, ale naopak potřebujeme se jít v tomto čase, ve kterém jsme, držet ještě více. Uchopit je ještě silněji. Protože Bůh se vždy objeví na scéně ve správný čas. Bůh se neobjeví na scéně v tvůj čas, ale Bůh se objeví na scéně ve svůj čas. Ne v tvůj čas. Ne v tvém načasování. Takže lidé dnes čekají na to Boží načasování. Přátelé, důvěřujme Božímu úsudku. Věřme v jeho zaslíbení. Věřme v jejich naplnění. My jsme si tady četli o Ježíši, že se narodil z ženy. Že byl člověkem. Ježíš se narodil jako Žid. A podle toho, co jsme si zde četli, podléhal Božímu zákonu. Ježíš dodržoval Boží zákon. Ježíš nikdy neporušil zákon. On ho dokonale naplnil. Ježíš je ten jediný, kdo nikdy neporušil zákon. Že Ježíš, on byl tu dokonalou obětí, protože on nikdy nezhřešil. Jeho smrt vykoupila svobodu pro nás, kteří jsme byli zotročeni hříchem, abychom mohli být přijati do Boží rodiny. Možná, že prožíváte odmítnutí od své fyzické rodiny. Mě mnozí píšou a sdílíte se mnou své příběhy a mnohokrát jsou to velmi smutné příběhy, kdy vás zavrhli rodiče, otec, matka, sourozenci, vysmívají se vám pro vaši víru. Víte co, my jsme přijati do Boží rodiny. Já jsem váš bratr v Kristu. My jsme sourozenci, my jsme jedna Boží rodina. My tady můžeme být jeden pro druhého, můžeme obejmout jeden druhého, můžeme povzbudit jeden druhého, můžeme se modlit jeden za druhého. Můžeme někdy třeba i nakrmit jeden druhého. Jsme Boží rodina. Podle římského práva mělo adoptované dítě zaručena všechna zákonná práva na majetek svého otce, i když bylo dříve otrokem.
Nebylo druhořadým synem to dítě. Bylo rovno všem ostatním synům, biologickým i adoptovaným v té rodině toho otce, který adoptoval to dítě. A přesně to, o čem zde mluví v tomto textu. My, jako ty adoptované boží děti do té boží rodiny, sdílíme s Ježíšem všechna práva na všechna zaslíbení. Wow. V Kristu všechna boží zaslíbení, která byla dána, my je můžeme stáhnout i pro sebe, pro svůj život. A já vás chci povzbudit. Nebojte se vzít si ta boží zaslíbení a držet si je. A je jedno, co vám svět říká. Je jedno, jak na vás křičí vaše okolnosti. Je jedno, jak je ďábel hlasitý. Je jedno, že démoni kolem vás se můžou třeba postavit na hlavu. Důležitý je, co o mně říká boží slovo. A boží slovo o mně říká, že jsem boží dítě. Že všechna zaslíbení v Ježíši pro mě jsou ano a amen. Takže jako boží dědicové si můžeme nárokovat to, co nám Bůh poskytl. V Kristu máme plnou identitu jako jeho děti. A to je základ naší křesťanské víry. To je něco, co jsem s vámi chtěl dnes sdílet. A zakončíme to, aby jsme zakončili božím slovem z Římanů 8. kapitoly, verše 15-17. Nepřijali jste přece ducha otroctví, abyste se znovu báli. Takže v křesťanství neexistuje něco jako strach ze smrti. Strach z Boha. Lidé, kteří jsou pod otroctvím hříchu, se bojí. A víte co? Bojí se pořád všeho. A strach je účinná věc, jak zmanipulovat lidi k čemukoliv. Zemřeš, když neuděláš to. Strach. My jsme naopak přijali ducha synovství, v němž voláme Abba Otče. Poslouchejte dobře, co je zde řečeno ve verši 16. Sám duch dosvědčuje našemu duchu. Duch mluví k tvému duchu. Ne k tvojí mysli. Naše mysl je někdy překážka, protože je naplněná názory lidí kolem nás, je naplněná principy tohoto světa. Proto Bůh mluví přímo k našemu duchu. A není to o pocitech. Není to o tom, co my si myslíme o sobě. Je to o tom, co říká Boží slovo nás. Duch Boží dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží děti. A jsme-li jeho děti, pak jsme i dědicové. Totiž dědicové Boží a spolu dědicové Kristovi. Tady to máte. My jsme dědicové Boží a jsme spolu dědicové Kristovi. Toto není vůbec nějaké arrogantní prohlášení. Toto je fakt Božího slova. Máme-li tedy podíl na jeho utrpení, budeme mít podíl i na jeho slávě. A zde se znovu, já věřím, nadává takové určité připomenutí toho budoucího vykoupení našich těl. Protože Kristus, on již zažil to oslavení. My vidíme, že pro nás je to ještě připraveno. To oslavení toho těla, to vykoupení těla. A my vstoupíme do Boží slávy během vytržení. Zažijeme Boží slávu, staneme se spoludědici. A my vstoupíme do toho, co nám náleží v Kristu, co je pro nás připraveno. Víte, já jsem řekl, a tím skončím, já jsem řekl ve Slezsku před nějakou dobou, že jsem nebeský materialista. Mnozí jsou pozemští materialisté. Oni žijou pro majetky zde na zemi. Žijou pro ta auta zde na zemi. Žijou pro ty domy zde na zemi. Ale víte co? Já žiju pro můj nebeský dům, k
který pro mě Ježíš připravuje v nebi. To bude ten dokonalý dům. To bude dům, do kterého když vstoupím, tak budu vidět, teď jsem dorazil domů. Konečně jsem doma. Tento svět není můj domov. Tento svět není tvůj domov. My všichni vyhlížíme naši nebeskou vlast. Pojďme se postavit, pojďme se modlit. Haleluja. Pane, my ti děkujeme za tvoji lásku. My ti děkujeme za tvé slovo. My ti děkujeme, že ty jsi nás adoptoval, Otče, do té Boží rodiny. Že v Kristu Ježíši my jsme byli osvobozeni z otroctví hříchu. Byli jsme ospravedlněni. Byli jsme vykoupeni. Byli jsme adoptováni do Boží rodiny. A ty jsi nám dal moc stát se Božími dětmi. Stali jsme se spoludědici Kristovými. A proto, Pane, my tě chceme vyvyšovat právě teď. Pane Ježíši, my ti děkujeme za tvoji krev. My tě uctíváme, my tě vyvyšujeme. Ty jsi hoden, Beránek je hoden. A Pane, my očekáváme na tvůj příchod. My toužíme po tobě. My voláme Maranata, Pane, přijď. Pane, přijď si pro svoji nevěstu, která tě vyhlíží. My ti děkujeme za tvé slovo, které je živé a mocné a ostré. Ty nám zjevuješ to, co nám musí být zjeveno v tomto čase a my to přijímáme. My přijímáme tvé zjevení. Se modlím za každého, kdo slyšel toto slovo, aby si jim Duchu Svatý opravdu dal to duchovní porozumění. To, co bylo kázáno. Aby si přivedl mnohé na ten zdravý základ, kterým je tvé Boží slovo, kterým jsi ty, Pane Ježíši. Ty jsi ten základ, ty jsi ten úhelný kámen. Na tobě my stojíme. My nežijeme v nějakém náboženském světě, my nežijeme v náboženství. My chodíme s tebou. My žijeme s tebou, Pane, my tě milujeme. My víme, že ty jsi živý. Modlíme se za lidi kolem nás, Duchu Svatý, jednej v jejich životech. Použij nás. Použij naše svědectví. Veď nás, Duchu Svatý. Ti děkuji za každého na tomto místě. Za každého, kdo sleduje toto slovo na YouTube. Já žehnám každému, Otče, ve jménu Pána Ježíše Krista. Maranáta, Pane, přijď. Amen.